Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer nebo večer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a vítám ve vysílání s velkou radostí opět i Jirku Froňka. Jirko, ahoj, vítej ve vysílání. Ahoj, doufám, že se slyšíme, takže pěkný večer všem našim posluchačům, je to bez deníku do studia. Jo, díky, Jirko. Slyšíme se naprosto výborně. Samozřejmě hned na úvod, tak jak jsou posluchači zvyklí, tak i dnes máme vysílání s interakcí. To znamená, že vážení posluchači můžete využít náš telefon studiový, a to na čísle 734 807 379. Posílejte nám určitě po celou dobu pořadu SMSky. No a potom v druhé polovině pořadu se budeme těšit i na vaše telefonické dotazy, nebo respektive dneska zřejmě spíše připomínky, protože my těch témat máme dneska víc. My si zrekapitulujeme to, co se kolem nás teďkon děje a hlavně, co se dít bude. Takže ještě jednou pěkný a příjemný dobrý večer. Jirko, já jsem dostal na úvod takovou zajímavou SMSku, která ale nebyla určená našemu studiu, byla určená studiu Beta Vladimírovi, ale přistála mi na mobilu a mě ta SMSka zaujala. Takže já dnes výjimečně začnu náš pořad dotazem paní posluchačky. Dobrý večer, Vladimíre. Během víkendu opět veřejně ožila značka ČSSD a předsedou byl zvolen pan Paroubek. Co tomu říkáš, paní Marie? Tak já nevím, co tomu říká Vladimír, ale co tomu říkáš ty, že byl Paroubek zvolen jako předseda ČSSD? Tak pro mě je to poměrně velký překvapení, protože já, když jsem poslouchal, teď nevím, jestli je to třeba rok starý pořád, tak vlastně tam Paroubek se vyjadřoval v tom smyslu, že by rád oživil jakože českou levici, vysloveně českou levici, a udělal by nějaký jakoby projekt, a pokud by to eventuálně nevyšlo, tak by se stáhl jako z politiky úplně. Jo? Takže pro mě tohle je trošku jakoby ani ne tak šokující, jako spíš překvapení, jo? Že se vlastně v podstatě nebude jednat o nový projekt, ale spíš nový start, jo? Jakýsi ČSSD, protože ruku na srdce všichni vidíme, kde skončila, jo? Díky červenému svetru a jeho předchůdcům. Jo? Ta ČSSD jako taková, tak v podstatě je na odpis. Jo, je to dneska už je to nefunkční, polomrtvá prostě politická strana, držící jenom na několika aktivních členech, kteří jakoby tomu nějak jako jezdí ze setrvačnosti, ale jako na druhou stranu, i když nejsem úplně fanda jako ČSSD samozřejmě, nikdy se mi nevolil, přiznám se, tak je to jakoby dobrý impuls proti jakoby vládě, jo, ale zase bavme se o tom, kolik těch politických stran pak je proti té vládě. Oni mají jednu stranu, takzvanou tu pětikoalici, a je v podstatě úplně jedno, kdo koho volí, protože oni jakoby tu sílu mají v jednom, kdežto na druhé straně spektra, takzvaně těch protivládních politických stran, tak těch jsou desítky. Jo, desítky rozdělený, rozdrobený, vzájemně si konkurující, s naprosto stejnýma programama. Jo, žádný jakoby progres, žádná není lepší, žádná není horší, v podstatě všichni jsou na jedný startovací čáře. Někdo je trošku vejš, někdo je trošku míň. Dobře, nebavme se pouze o opozici, jakože ANO, SPD a tak dále, ale je tady fakt opravdu strašně moc subjektů, řekl bych, že až zbytečně. A vzhledem tomu k té nejednotnosti a k tomu rozdrobení, no tak v podstatě to nevytváří žádnou protiváhu pěti koalici, nebo pěti demolici, nebo pěti
debilici, to je úplně jedno, jak to nazvem, ale je to jakoby velký problém. Jo? Takže na jednu stranu ano, já uvítám to, že je tady nějaká budiž, řekněme, opozice, která nebude tak nějak z pěti koalicí už vzhledem k tomu programu, k historii a k nějaký politický orientaci, která, řekněme, u té ČSSD je převážně doleva. Jo? Spíš je to taková partnerská strana, řekněme, KSČM. Jo, jo, takže takhle to vidím. Já samozřejmě, že jak říkám, já to vítám, jo, ve zkratce, ale velice mě mrzí to, že reálně těch výsledků prostě nelze tímhle způsobem úplně dokázat, jo. Pokud by bylo 100 lidí a každý z nich si vytvořil jednu politickou stranu, tak jako jednotlivec v podstatě nic neudělá, ale když je 100 lidí v jedné politické straně, tak samozřejmě už to má váhu. Jo, trošku to připomíná tu pohádku o těch prasátkách, jo, jak jedno prasátko stavilo, že jo, ze slámy, druhý prasátko stavilo ze dřeva a třetí to, řekněme, nejlepší, nejchytřejší prasátko, tak stavilo z cihel, tak aby prostě vlk to jen tak nezničil a nerozdupal. Takže když to srovnáme, tak systém, potažmo vláda, tak je ten vlk a my jsme všichni přece jenom ty prasátka, jo, ale prostě nejde, aby tady bylo 100 staveb z různých 100 druhů jakýchsi slátanců, ale pojďme udělat něco pevného společně daleko rychleji a daleko efektivněji. Takhle já si představuju tu cestu. Dobře. Jirko, já jenom k tomu ČSSD. Já si pamatuji, jak ČSSD a samozřejmě posluchači určitě také v roce 2015-2016, kdy Merkelová spustila zcela záměrně tu masovou migraci do Evropy, tak, že u vlády byla ČSSD, a to s Bohuslavem Sobotkou v čele. Byla to právě ČSSD, která za pozadím té migrační vlny a těch informací, které kolem toho běžely, tak přijímala jednu mezinárodní smlouvu za druhou, přijala tu globální agendu 2030 udržitelného rozvoje, právě která je za prvé závazná a za druhé pod ní spadají ty různý Green Dealy, pařížské smlouvy, spadají pod ní i Istanbulská úmluva, pod ní spadá, všechno pod ní spadá. Takže my samozřejmě si na tohleto pamatujeme, proto je pro mě osobně ČSSD naprosto nedůvěryhodná. Nicméně osobnost pana Paroubka by jí teoreticky, podle mýho názoru, mohla trošičku změnit, trošičku přesměrovat. Jenomže, a to je můj dotaz, když byl Paroubek v té covidové době docela vidět a slyšet na veřejnosti a dostal se i do médií, tak tam bylo jasný, že je vůči němu docela dost velký, já bych neřekl odpor, ale hodně zaznívalo, a to i z řad lidí, kteří třeba chodili na ty veřejné demonstrace a tak dále, že je to politická mrtvola a že Paroubka rozhodně ne. Přežívalo v nich vlastně to jeho odejití z toho ČSSD tenkrát, když vlastně byl mediálně zlinčován a zlikvidován kvůli ceně vajíček. Jo, v dnešní době naprostá banalita samozřejmě, protože my už dneska máme úplně tady jinou situaci. Ale v těch lidech jako kdyby to neustále žilo. A já teda osobně se nedomnívám, že by osobnost nebo osoba pana Paroubka mohla nějakým způsobem oslovit širší vrstvy nebo masy lidí. Jak to vidíš ty? No, já to vidím tak, že lidi vždycky jakoby nostalgicky vzpomínají, takže si řeknou, no tak on byl sice Paroubek u vlády, ale žilo se nám líp, jo, takže jakoby část těch voličů, ale tady není úplně jakoby problém na těch
hlavách těch politických stran. Tady je problém právě toho voličstva, jo? Že to voličstvo je právě bohužel rozdrobený. Jo? Není jednotný, protože to opravdu jakoby ten efekt být členem politické strany zas není až tak velký, protože těch členů ve finále vždycky moc není a těch aktivních je daleko míň. Takže já si nemyslím úplně, že to je víceméně o Paroubkovi. To, že z něj udělali politickou mrtvolu, to je naprosto jasný. To oni udělají v podstatě z každého, kdo má tendenci se vrátit. Jo. Já si vzpomínám, ty jsi mluvil o vajíčkách, a já si vzpomínám o tom, že tenkrát státní schodek nějakým způsobem byl, myslím si, že 88 miliard, jakože nárůst státního dluhu, nebo jo, v nějakých takových kontextích, jo. Ale když se na to podíváme dneska, tak v podstatě to zas nebylo tolik, jo, řekněme. Oproti vlastně Jasně. vládám teď poslední dvou, co bylo, tak prostě Paroubek měl, řekněme, vyrovnaný rozpočet proti té bídě, která je dneska. Jo, ale tím ho nechci samozřejmě vyzdvihovat, jo, já taky nejsem jeho fanoušek, nebo jo, já chápu, poslechnu si jeho názory, s některýma souhlasím, s některýma nesouhlasím, to je všechno jakoby v pořádku, ale pro mě je zásadní to, že je potřeba se soustředit na nějaký reálný výsledek, jo? A reálný výsledek se tvoří pouze u voleb. Jo? A to je to, co já jakoby řeším. Ta strana jako taková, tak samozřejmě zprofanovaná byla v různých kauzách, řádila za covidu, jo? V podstatě udělala užitečného idiota, když to tak řeknu vulgárně, ale je to tak, prostě ČSSD hrála takový jakýsi pátý kolo uvozu, který vlastně diskvalifikovalo a absolutně vyhodilo z té politické scény. Já si myslím, že ona, ta strana, jako má nějaký potenciál, ale rozhodně ne na těch základech, na kterých to budoval třeba Bohuslav Sobotka, protože to byla prostě vražda politické strany za bílýho dne. Jo? Samozřejmě do toho různý aféry, různě vytažený lidé, jo, ale třeba spousta lidí vzpomíná dobře na Petru Buzkovou, jo, někteří vzpomínají, že jo, na Miloše Zemana, možná nostalgicky nějakým způsobem to ČSSD by i rádi volili, ale já si myslím, že není zrovna teď úplně vhodná příležitost nebo doba bavit se o tom, jestli můžeme ty naše hlasy jako celek, jako alternativa rozdělit. Jo, já si myslím, že v žádném případě, pokud teda nechceme, aby nám dál vládla pětikoalice tím způsobem, kterým vládne, protože ona by ten mandát pak dostala. Ano, jo, ano. Takže čím ano. více štěpí alternativa a čím více štěpí opozice, jakože to umí i mezi sebou, samozřejmě ANO, SPD, to je jasná ukázka prostě jakýhosi šermování a ukazování ramen, jo, což si myslím, že v této fázi je naprosto, naprosto hloupý, naprosto krátkozraký. V podstatě rozbíjet opozici, která má teď zrovna momentálně teď největší šanci bojovat a být vidět, být slyšet a být především volena. Jo, a o tom celý tohle je. Jasný. Jinak pan posluchač Pepa nám tady posílá velice důležitou zprávu, aby nedošlo u posluchačů a ani u nás tady ve studiu k mýlce. O ČSSD, o kterém my se bavíme, tak to není ČSSD teďkon, momentálně, kde byl Paroubek zvolen předsedou, která vychází z ČSSD, kde byl Sobotka, kde byly ty. Ale... Jo, ale Pepa přímo píše, tato ČSSD nemá s tou původní nic společného. Tohle je strana paní Wolfové, která si značku zaregistrovala. Původní ČSSD je teď socdem. Pepa, takže panu posluchači Pepovi děkujem. Tím je to ještě jednodušší, protože pokud si zaregistrovala značku ČSSD a tahá
za nitky v pozadí Jana Wolfová, tak pro mě je to absolutně naprostý no-go, když to řeknu tak pěkně nespisovně, protože si samozřejmě dobře pamatujeme BPI a další následné projekty, které zkrachovaly, ve kterých paní Wolfová figurovala, takže za mě osobně tedy ČSSD tak, jak teď vznikla nebo znovu vznikla, tak v žádném případě. Třeba na to mají posluchači jiný názor, já jim samozřejmě neberu, ale za mě absolutně v žádném případě, protože paní Wolfová je pro mě stejně tak nedůvěryhodná v té politice, tak jako je nedůvěryhodná pětidemolice. Tak, jestli ještě k tomu chceš nějak reagovat? Já jsem měl pocit, že to je ta, řekněme, fejková strana, ale jak říkám, jo, prostě jsou určitý části voličstva, kteří nostalgicky, bez ohledu na to, kdo tam je, jak tam je, tak to ČSSD budou volit, jo, a nemusíme se bavit o tom, jestli je to socdem nebo ČSSD, ale zase tady máme nějaký další štěpení, jo, už není jedna ČSSD, ale je tady socdem, je tady ČSSD, a co bude dál, jako pak bude ČSZ, nebo jo, pak zase vznikne zase další navazující projekt. Teď tady je spousta politických stran, do které ti lidé můžou tu důvěru vložit. Nepotřebujou v žádném případě hledat další alternativu. Já chápu, každý, ať si volí, koho chce, je to jeho svobodná volba, ale především ať jde k těm volbám. Dobře, to je jakoby jedna strana mince. Ale druhá strana mince je to, že i když si budou volit všichni, koho chtějí, tak v podstatě jakoby toho nějakého tíženého výsledku, který potřebujeme, tak v podstatě se tímhle způsobem rozhodně nedočkáme. Paní Marie, která nám poslala právě tu SMS-ku s tím dotazem, tak ještě tady nám teď píše: pane Chytro a pane Froňku, omlouvám se za omylem poslanou SMS. Tak paní Marie, vůbec se samozřejmě neomlouvejte, my jsme rádi, že k nám dorazila. Díky za analýzu situace kolem ČSSD. No a k tomu ještě dodává, že kdo si nechal zaregistrovat značku je Jana Wolfová a dle tedy paní Marie to bude hrát roli. Takže to jsme teď probrali, takže ano, je to přesně tak, jak to paní Marie nám píšete. A my vám za tu SMSku samozřejmě děkujeme. Co se týče toho štěpení stran, ono Česká republika nebo společnost, lidé v České republice se bohužel tím štěpením velice na rozdíl od Němců vyznačují, protože tady u nás je to vidět nejenom v tom, kdo jakou stranu preferuje, nebo kdo za jakou stranu, řekněme, v tom veřejném prostoru bojuje. Ale tady to bylo krásně vidět teďkon i například na těch protestech zemědělců. To prostě, já jsem v Německu, když tam vypukly ty velké protesty zemědělců, tak já jsem tam nenarazil na takové štěpení směrem veřejnosti, jako jsem narazil tady v České republice. Já jsem z toho byl, se přiznám, úplně v šoku, že ty lidi upřednostňují neustále ty svoje ega před tím zájmem, který je pro všechny nebo by měl být pro všechny pozitivní. A to mě teda zarazilo. Každopádně já se o zemědělcích teď bavit nechci, protože já mám příští týden v pátek vysílání společné právě s Vladimírem ze studiem Beta, kde my budeme tyhle ty věci probírat. Nicméně my teďkon ještě u zemědělství a u zemědělců zůstaneme. Ale v souvislosti s tím, co opět provedla ve středu Evropská unie. Protože jestliže někdo umí přilévat olej do ohně, tak je to právě ona. Zemědělcům se samozřejmě, a je to hlavním bodem kritiky, nelíbí bezcelní zemědělský dovoz z Ukrajiny.
No a Evropská komise znovu tedy zlobí zemědělce a celá Evropská unie hlavně zrušením cel opět na dovoz ukrajinských zemědělských komodit. Evropská unie ve středu oznámila další pozastavení celních poplatků na dovoz z Ukrajiny, což vyvolalo samozřejmě mezi zemědělcema nejenom další rozruch, ale pořádně je to teda naštvalo. A pozor, v celé Evropě, tohle už není lokální záležitost, tohle je celoevropská záležitost. Toto opatření plánované pro červen, tedy má to platit, nebo má to být prodlouženo od června, má údajně posílit ekonomické vztahy s Kyjevem. Proč zrovna s Kyjevem není ani příliš důkladně ideologicky vysvětleno. No a polský zemědělce to znepokojuje zvláště, protože se obávají méně kvalitních a levných produktů z Ukrajiny, které nepodléhají pravidlům Evropské unie a jsou navíc osvobozeny od cla a některých dalších poplatků. Protesty, blokády hraničních přechodů a sabotáže kamionů s ukrajinským zbožím jsou této nespokojenosti důkazem. No a samozřejmě hlavní roli, tak jako všude po celé Evropě, zde hraje nekonkurenceschopnost evropských zemědělců, protože ty levné dovozy z Ukrajiny samozřejmě tu konkurenceschopnost naprosto likvidují. Evropská unie zdůrazňuje, že pevný postoj ve prospěch Ukrajiny je důležitý i přes potenciální nepříznivé účinky na místní zemědělce a Evropská unie popírá, že by levné dovozy z Ukrajiny měly celoplošný dopad. Polský minister zemědělství zvažuje úplný zákaz dovozu některých produktů, jako je cukr a drůbež, aby chránil domácí trh. To ale komplikuje diplomatické vztahy mezi Polskem a Ukrajinou. I když Polsko zůstává jedním z hlavních podporovatelů Ukrajiny v probíhajícím konfliktu s Ruskou federací. No a co se týče Francie, tak francouzským zemědělcům zase nejvíce vadí dovoz ukrajinských kuřat. Dovoz ukrajinských kuřat má totiž zásadní dopady na místní trh. Francouzští producenti zdůrazňují význam dodržování vyšších standardů, které z ukrajinských chovů často nebo výrobků nejsou často splněny. Tímto dalším krokem, tedy Evropská unie, protože si to odsouhlasila, nebo si to odsouhlasili členské státy Evropské unie, tak opět přilili olej do ohně, opět samozřejmě tím naštvali zemědělce v celé Evropě. No a já jsem viděl třeba video, kde na polsko-ukrajinské hranici, a mnozí posluchači ho určitě také zaregistrovali, zastavili vlak, nebo jestli tam byl ten vlak zastavený, ale zkrátka dobře to obilí, které v něm bylo, tak vysypali na ty železniční náspy. Prostě ty vagóny vyprázdnili. Takže toto jsou formy protestů, samozřejmě, které, jak v kterých určitých zemích ti zemědělci využívají a používají. Já jenom pro rekapitulaci nejdramatičtější a řekněme nejagresivnější protesty byly ve Francii a v Belgii. V Německu se ty protesty vyznačovaly zejména blokádami silnic a dálnic. No a Poláci, ti se zase koncentrují zejména právě na ty hraniční přechody a na hranice, což je logické a vyplývá to z toho, že Polsko má společné hranice s Ukrajinou. Takže Jirko, co ty říkáš na kroky Evropské unie s tím tedy, že povolili ten bezcelní dovoz toho levného a teďkon je samozřejmě to otázka i kvality, takže kvalitně nekvalitního z zemědělského zboží z Ukrajiny.
To ono se to trošku jakoby dalo čekat, protože oni si myslí i z jedné strany, že pokud budou dovážet takhle levný obilí, tak v podstatě za určitýho předpokladu zkrachuje pár zemědělců, což ušetří na dotacích. Za B můžou v podstatě vyrovnávat tyhle ty dumpingové ceny těch komodit v podstatě drahý energie, aspoň trochu, jo, jako že by se na tom eventuálně ušetřilo a že by se podařilo nějakým způsobem v rámci Evropské unie se dostat z nějaký té ekonomické stagnace, ale to si myslím, že je docela dost zase krátkozraký, jo, protože co když Ukrajina přestane dodávat, co když Ukrajina zvedne ceny, co když Ukrajina prostě něco, jo, nebude to mít, třeba ty komodity. Takže je to prostě takový krátkozraký a je to takový hop nebo trop, jo. Nemyslím si, že úplně takhle by měla fungovat politika. Jo, jakoby, jestli to vyjde, nevyjde, pokus, omyl. Jo, to prostě takhle asi politika a vůbec jako správa veřejná, tak by rozhodně fungovat podle mě neměla. Jo. Od toho má nějaký zákony, od toho má nějaký nařízení, nějaký třeba smlouvy, zakládací listiny Evropské unie. Teď je otázka, jo, jak se jim to podařilo tam vůbec napasovat. Jo. Udělat jakoby z nečlena Evropské unie letu jakýhosi člena Evropské unie, který jako vůbec nesplňuje žádný kritéria, ještě k tomu notabene je ve válečném stavu a tak dále, jo, těch jakoby proměnejch a ohnutejch, abych byl jakoby hezky česky správně na tom zákonu a různých nařízení, tak je prostě strašně moc a to se zemědělci zlobí, no tak tomu se nikdo nemůže přece normální se tomu nemůže vůbec divit, jako když někdo pouští do konkurenčního prostředí, což samozřejmě zemědělství, potravinářství je, někoho s dumpingovými cenama, no tak zcela logicky dojde k tomu, že prostě buď to zkrachuje, anebo prostě bude v mínusu, stejně tak jako ty další navazující biznesy, protože to neskončí tak, že se to jakoby na polí vypěstuje, hodí se to někam a tím to končí. Takhle to přece není. Jo? To se musí taky namlít, to se musí taky někde upéct, to se musí nějak smíchat, to se musí dopravit, musí se to prodat. Na to je navázáno prostě spoustu dalších v podstatě výrobců, dodavatelů, překupníků a já nevím čeho všeho. Jo? Jo? Samozřejmě překupníků jako v dobrém slova smyslu, ale tady prostě vidíme, že precedentně někdo něco protlačil bez toho, aniž by došlo k nějakému jednání. Já vůbec nevím o tom, že by někdo se zemědělcema jednal, dobře, i kdyby s nima stokrát jednal, tak co teda vyjednal? Ptala se Evropská unie na názor zemědělců všech členských států. Opravdu se takhle rychle dokázali vypořádat se všema problémama, se všema námitkama, kdy tomu přece nelze věřit. Nikdo nemůže takhle ukvapeně v podstatě dělat správný kroky, aniž by je promyslel, protože to je celá sada kroků, to není jeden krok, jakože otevřeme hranice a uvidíme. Jo? Takhle to prostě nefunguje. Jo? Takže spíš si myslím, že tohle je opravdu čistě nějaká populisticko-politická akce Evropské unie, která v podstatě navenek prezentuje to, že stojí za Ukrajinou, což je v pořádku, klidně, ať si stojí za kým chtějí, ať si to politicky profanujou, protože výsledky eurovoleb pak budou jasný ukazatel toho, jestli Evropská unie to dělá dobře nebo špatně. O tom já jsem bytostně přesvědčený, že ty eurovolby dopadnou pro ně, pro ty současný, který tam jsou, naprosto strašně. Jo, oni prostě budou muset odválu, nevěřím tomu, že se najde až takováhle jako a pro neomarxistická politika, která by měla takovou sílu, takže moc se mi to nezdá.
Nicméně oni by především než za cizí mocností nebo za cizím státem nebo za sousedem, tak by měli stát hlavně za svýma členskýma státama. Jo? A to by měla být priorita Evropské unie. Proto taky ta Evropská unie, Evropské společenství a tak dále do minulosti existovalo. Jo? To byl jakoby základní, že jo, nějaký principiální vznik. Jo, stejně tak, jako když jsme se bavili o tom, že všechny ty politické strany, pokud by se centrovaly do jedné síly, tak mají daleko větší vliv a daleko větší slovo. Jo, tak takhle měla fungovat Evropská unie. Dneska vidíme, že to je prostě nějaký otesánek, do kterého všechny členské státy lopatou hážou prachy. Jo, některým otesánek trošku jako vysype, jo, ale ten aparát a vůbec to fungování všech těch systémů v rámci Evropské unie, tak to jsou prostě neuvěřitelné peníze. To je v podstatě stát ve státě bez státu, ale s rozpočtem rovnajícímu se třeba nějakému regulérnímu státu. Jo, tohle ta organizace prostě je obrovský žrout peněz a redistributor peněz, který vlastně vybere, ale teď je otázka, kolik toho spotřebuje. Takže tady vidíme, že prostě si živíme jakýhosi otesánka, který ještě má tu drzost, že v podstatě silou něco prosadí, ohne veškerý zakládací smlouvy, ohne legislativu Evropské unie, ohne normy, ohne v podstatě všechno, všechno, na čem vlastně stojí. A přesto my se tady tváříme, že je všechno jakoby v pořádku, že teda zemědělci neprotestujou, v médiích píšou, že vlastně se tam poprali mezi sebou, jo, i když víme, že realita byla úplně jiná, že tam řádili nějaký levičáci z nějaký té skupiny Illuminicet, nebo jak se to jmenuje, teď nevím, jo, navázaný na... Jo, Pussycats, kočičáci. No, navázaný na řeporyjskýho starostu, jako jejich vůdce, v podstatě tady ty nějaký tlupy, jo, nebo aspoň on se tak prezentuje, on se k ním hlásí a tak dále, takže tady není jako pochyb o tom, jestli je to pravda nebo není to pravda, jo, tak tyhle ty tam jakoby vtrhli s vlajkama Evropské unie, začali tam cosi hulákat, urážet účastníky a tak dále, což je jejich vlastně způsoboje, to je jejich klasika, prostě přijít a bezmyšlenkovitě začít někomu nadávat, urážet, vůbec absolutně nediskutovat. A když diskutovat, tak jenom na svý vlně o svých pocitech, o svých nějakých ideálech, ale vůbec nerespektovat ty druhý. Tudíž se nejedná o žádnou formu diskuze a je to obyčejná nátlaková akce na demonstraci s tím důvodem nebo s tím cílem vyprovokovat tu druhou stranu, která tam legálně demonstruje. Jo, ano, nic ano. To není. Ale v médiích samozřejmě, v médiích, v těch mainstreamových, tak samozřejmě z toho udělali něco jiného. Řekli, vidíte, ty zemědělci, oni nejsou jednotní a tady ty chtějí jednat s vládou. No co vyjednali s vládou? Co? Co? Co se stalo? Co? Co teda nám zavřelo ty hranice? Jo, nějakýho bezcelního prostoru s Ukrajinou. Já bych řekl, že nic. Jak ochrání vláda teda český zemědělce? Čím? Bude odsypávat z veřejného rozpočtu další peníze? Zase je vezme komu? Vezme učitelům? Vezme důchodcům? Nebo je vezme policii, hasičům? Nebo komu? Komu ty peníze za to, aby v podstatě uplatila zemědělce? Aby jim takzvaně prachama zavřela hubu? Tak koho o ty peníze pumpne? Budeme platit zase vyšší daně? Bude zase další konsolidační balíček? Nebo co se stane? Jo, rozumíme si, jo? Takhle bohužel no, jakoby ten systém funguje a je to opravdu jako strašný. Jo? Já nemám jakoby slov, protože tady se řeší jenom něco povrchově, jenom po tom trávníčku. Jo? Ale kdo si vezme lopatu a vyhodí kus, tak uvidí, co opravdu pod tím trávničkem je. A to je potřeba si uvědomit. Tohle to není otázka samozřejmě, nebo
ty protesty těch zemědělců, tak tam není ta Ukrajina jediným důvodem. To je jeden z mnoha důvodů, ale ještě důležitějším důvodem je přehnaná byrokracie a samozřejmě přehnané nároky Evropské unie s tím, že jmenovatelem společným je Green Deal. A je to právě Green Deal, proti kterému protestují zemědělci po celé Evropě, protože oni vědí nebo si uvědomili, že Green Deal, který, jak jsem říkal, tak spadá pod agendu udržitelného rozvoje, tak je vlastně likviduje. To, co se u nás vůbec neříká, tak je fakt, že zemědělci mají oprávněný strach o to, že přijdou o svoji půdu, protože podle nařízení Evropské unie musí zemědělci, tuším, že je to nějakých 6% té půdy, nechat ležet ladem. Oni ji nesmí obhospodařovat. A to je další věc, která spadá pod Green Deal a zemědělcům se logicky a zcela oprávněně samozřejmě nelíbí. A Péťa Fiala samozřejmě povídal do médií, že, a on nebyl jediný, kdo to tam povídal, ono jich bylo víc, napojených právě na tu pětikoalici, a dokonce dneska jsem četl i článek, tuším, že na Českém rozhlasu, že zrušit Green Deal je nesmysl a je to nemožné. No, ono je to asi tak nemožné, jako bylo nemožné nepřijmout migrační pakty OSN. Ono všechno je možné, když se chce. Nicméně ten Green Deal je hlavní hybatel té nespokojenosti a té revolty těch zemědělců. A jak jsem říkal, tak Fiala a další lidé tak naprosto neuvěřitelně lžou do médií, když hovoří o tom, že v jiných evropských státech se přeci proti Green Dealu neprotestovalo. Já jsem byl v Berlíně na té obrovské protestní akci zemědělců a tam snad na každém druhém traktoru prostě visely banery a plakáty, které poukazovaly na to, že Green Deal prostě ne. Takže mně tyhle ty lži už přijdou tak absurdní, že já si nedokážu vysvětlit, kde oni vlastně berou tu odvahu na to, takto politicky, mediálně lhát. No tak, jako na to není co říct, jo. My jsme to probírali jenom z toho jednoho hlediska. Samozřejmě, že ten Green Deal je velký problém, ale on je velký problém pro všechny. Jo. On je velký problém pro těžaře, on je velký problém pro průmysl, on je velký problém pro energetiky, a v konečném důsledku je velký problém i pro nás, protože nás jako spotřebitelů třeba elektrické energie, tak vychází tyhle ty Green Dealový srandy, dobře, řeknu to slušně. My ti rozumíme. Poměrně dost draho, jo, a zase se vracíme k tomu, kdo tohleto všechno zaplatí. Oni řeknou ano, my vám zdražíme naftu, my vám zdražíme daně, my vám zdražíme já nevím co všechno, a pak druhým dechem ale přijde právě někdo z vlády a naslibuje těm zemědělcům, že nebojte, my vám to vrátíme na dotacích. Takže zase tady se jakoby uměle něco jakoby vybírá, aby v podstatě se ty peníze redistribuovaly zase od někoho jiného. Jo, někde ty peníze stát musí vycucnout, jo, a kdo jiný než ten nejposlednější z posledních, což je občan, jo, ten ve finále, jakoby tohleto všechno vždycky zaplatí. Jo, pak samozřejmě velké firmy a tak dále, který daní ve svém státě domovském, což u nás zas až tolik velkých společností není, protože u nás není úplně ve zvyku danit, ale je lepší jet na nějaké ty
Kajmanský ostrovy a další daňový ráje, kde v té kapse zůstane daleko víc než tady, což je ale pak zase v konečném důsledku škoda toho, že ty peníze opravdu v tom státě chybí. Já se Péťovi nedivím, že mu peníze chybí, protože ten výběr daní, tak jak je vybírají a v jaký výši, tak je naprosto skandální a myslím si, že rok od roku ten výběr bude čím dál tím horší. Jo, oni budou zvyšovat daně, ale ten výběr bude daleko horší. Všichni budou utíkat s podnikáním pryč. Jo, to už se tady děje. Firmu, protože... To už se děje. No jasně, to se, jo, ono se to děje jakoby děje celou dobu, ale není to až tak jako obrovský odliv. Jo. Pořád jsou tady firmy, které jsou takzvaně jakože patrioti, jsou hrdí na to, že mají sídlo v České republice, že produkují, že daní tady, že mají český zaměstnance a tak dále. Ano, takových firm je ještě spousta. Otázka je, jak velký tlak ještě bude vyvinutý a jestli ty firmy tohle to ustojí, protože finančně fungovat do mínusu prostě většině nejde. Jo? A pakliže ten výdělek nebo ten zisk je minimální a oproti ze srovnáním třeba s nějakýma zeměma v Ázii nebo ve východní Evropě nebo kdekoliv jinde, bude jiný, no tak oni se samozřejmě přestěhují, protože jim nic jiného nezbyde. Jo, a takových firm už bylo, protože spadly, vláda říkala, jak všechny zachrání, nezachránila vůbec nikoho. Všichni popadali jako hrušky. Jirko, co říkáš na to? Ne, než se tě zeptám, prosím tě, tak mě udělala radost německá automobilka Mercedes-Benz, protože ta teďkon přinesla zprávu, že v podstatě háže do Green Dealu vidle a že bude se orientovat na vývoj spalovacích motorů a že se bude teda podílet i na vývoji, tedy aspoň u osobních automobilů, ale že se bude samozřejmě dále zabývat i vývojem hybridů a třeba aut se spalovacími motory na vodík. Ale primárně u Mercedesu zůstane tedy výroba a prodej a vývoj dále automobilů na benzín a na naftu. Takže je vidět, že už i ty velké korporace nebo ti velcí výrobci, ti velcí, řekněme, hospodářští hráči, takže se začínají elegantně odvracet od těchto zelených nesmyslů. Takže to je jenom pro zajímavost, protože ta zpráva je docela čerstvá, já jsem na ní narazil včera. A ještě jsem chtěl k tomu jednu věc dodat, ale teď mi to vypadlo. Ale to vůbec nevadí, protože my tady máme další téma. A to je téma, které taktéž spadá pod agendu 2030 udržitelného rozvoje, ale z úplně jiné strany, ze strany zdravotnické. Protože zástupci členských zemí WHO v současné době jednají o pandemické smlouvě WHO. No a samozřejmě, že ta WHO diktatura, která tou pandemickou smlouvou, protože to se nedá jinak nazvat, má být dovršena, tak je pomalu, ale jistě na spadnutí. I když já dopředu říkám teďkon, že ve WHO mají mírnou nervozitu, protože ten termín údajně, tedy ten květen 2024, kdyby všechny členské státy měly tu pandemickou smlouvu nejen přijmout, ale rovnou i ratifikovat, čímž by se z ní stal právně závazný zákon, tak spousta států se jim teďkon cuká. On je tady totiž jeden takovej menší problém. A to je ten, že kompletní znění té pandemické smlouvy nebo těch návrhů, tak není veřejné. Není veřejné.
Tudíž my se dozvídáme o obsahu té pandemické smlouvy pouze od přímých aktérů, kteří se buď to účastní nějakých těch jednání, nebo jsou na to VHO v této otázce navázáni. Každopádně, abych to upřesnil, tak nyní v únoru a dále i v březnu se koná 8. zasedání mezivládního vyjednávacího orgánu IN, který má značku INB pro nástroj VHO pro prevenci, připravenost a reakci na pandemie. Mezivládní vyjednávací orgán, takzvaný Intergovernmental Negotiating Body, má za úkol vypracovat pandemickou smlouvu VHO, která by měla být schválena 2/3 většinou na valném shromáždění VHO, no a poté ji musí ratifikovat všechny členské státy, jak jsem říkal. Samozřejmě, že pandemická smlouva VHO bude závazná. Členské státy se tím vzdávají právě části suverenity rozhodovací v těch zdravotnických otázkách. Na znění pandemické smlouvy VHO se podílí přibližně 30 zemí. Tato smlouva, bude-li schválena, musí být jednotlivými státy ratifikována, čímž se stane závaznou podle mezinárodního práva. Stejně tak procedurálně tomu bylo i u Istanbulské úmluvy například. Mezivládní vyjednávací orgán INB se schází tajně, to zdůrazňuji, tajně, a jsou v něm zastoupeny všechny členské státy. Tento vyjednávací výbor INB je fórum nebo organizace, kde se setkávají zástupci různých vlád, aby jednali o dohodách nebo smlouvách týkající se různých mezinárodních důležitých otázek. No a tyto orgány jsou obvykle zřizovány mezinárodními organizacemi, jako je například OSN nebo VHO, a tam probíhají tedy ty diskuze. Jen pro takovou vsuvku, jedním příkladem INB je Mezivládní panel pro změnu klimatu, který sdružuje zástupce vlád z celého světa, aby posuzovali vědecké informace týkající se změny klimatu a formuloval strategie pro její řešení. Takže to jsou velice, řekněme, velice vlivné nadnárodní orgány, které nám potom importují ty nesmyslné politiky. No a přímo o tom projednávání pandemické smlouvy tak informuje i samotná VHO, já to odcituji. V prosinci 2021 zřídilo Světové zdravotnické shromáždění mezivládní vyjednávací orgán INB, který má v souladu s Ústavou Světové zdravotnické organizace navrhnout a vyjednat úmluvu, dohodu nebo jiný mezinárodní nástroj k posílení prevence pandemií, připravenosti a reakce na ně. Kancelář INB se skládá ze 6 úředníků, jednoho z každého ze 6 regionů VHO, včetně 2 spolupředsedů, kteří spolupracují na koordinaci práce INB, usnadňují proces včetně vyjednávání a prosazují návrhy v průběhu jednání, jak se na tom dohodly členské státy VHO. 8. zasedání INB se bude konat tedy, jak jsem říkal, od 19. února, tedy už začalo, a do 1. března v hybridním formátu, přičemž zahajovací a závěrečné zasedání bude veřejně přenášeno přes internet. Takže my si na toho 1. března počkáme a zkusíme si to odchytit. Kromě toho je na pátek 23. února, tedy na dnešek, dopoledne naplánováno společné plenární zasedání s pracovní skupinou pro mezinárodní zdravotnické předpisy.
Očekává se, že výbor INB bude pokračovat v projednávání návrhu pandemické dohody, a to i za přispění různých procesů vedených členskými státy, které proběhly po skončení výboru INB 7. No a zahajovací a závěrečné plenární zasedání INB, jakož i společné plenární zasedání těch dalších orgánů, jsou otevřeny členským státům VHO, přidruženým členům, pozorovatelům a regionálním organizacím pro hospodářskou integraci, jakož i všem příslušným zúčastněným stranám. Zasedání budou veřejně přenášena na internetu a archivována k pozdějšímu shlédnutí. Důležitá je také pracovní skupina, která zpracovává mezinárodní zdravotnické předpisy. Ta má zkratku VGIHR a 307 námitek, aby je pomohla v květnu předložit Valnému shromáždění a hlasovat o nich prostou většinou a bez národních ratifikačních procedur. VGIHR se taktéž schází tajně, a to každých 4 až 6 týdnů. Takže těch tajností je tam spousta. Co se týče teda, Jirko, toho VHO a té pandemické smlouvy. Jaký ty máš potom, co tady proběhlo za covidu, náhled na tu pandemickou smlouvu a jak si myslíš, že by ta pandemická smlouva ovlivnila tedy naše životy? Co si pod tím můžeme představit? No, zase tohle je nějaká centrální legislativa, která by v podstatě jakoby ovlivnila všechny státy světa a nikdo by v podstatě neměl právo nějakým způsobem nakládat jakoby svojí vůlí, což si myslím, že je jakoby špatně. Jo, tohle si myslím, že ve specifických podmínkách, ve specifických státech, ve specifických nevím kde, tak prostě je to různý. Jo, stejně tak jako v Číně, kde prostě je nějaký strašný množství obyvatel na třeba, já nevím, kilometr čtvereční, tak jako taková Čína třeba nelze úplně srovnávat s poměrama v České republice. Jo, nejde prostě. Nejde, stejně tak, jako nejde srovnávat Německo třeba se Slovenskem a tak dále. Myslím si, že ty podmínky by měly být rozhodně specifický a měly by být rozhodně minimální. A když si vlastně jakoby vezmu, jak by měla taková pandemická smlouva vypadat minimalizovaná, jo, aby prostě měla co nejmenší dopad, co se týká na suverenitu států, tak bych rozhodně se rozhodl k tomu, aby pandemická smlouva jako taková vůbec nebyla. Jo, protože by byla tak minimální a tak v podstatě k ničemu, že vlastně by člověk přišel na to, že vlastně když ji neudělá, tak si ušetří práci a bude to daleko lepší. Jo, věřím tomu, že oni to pojmou trošku jinak. Oni to pojmou hodně extenzivně, to znamená, že jakoby hezky do široka česky, takže tam bude spousta různých nařízení, spousta různých rozhodovacích kompetencí, které budou centralizované právě třeba na nějaký tenhle ten poradní výbor, který bude autonomně rozhodovat v rámci vlastně jakoby úplně všech účastníků té smlouvy. A to si myslím, že není moc dobrý, protože tyhle ty lidi, na ně bude za A vyvíjet obrovský tlak, různá farmaceutická monstra, jo, farmaceutický průmysl jako takový, do toho prostě miliardy různých lobbystů a tak dále, kteří budou chtít tu pandemii ani ne tak zvládnout, jako využít k tomu, aby v podstatě si udělali nějaký cash flow, jo? Vydělali na tom prostě peníze. Nic víc asi úplně já od pandemické smlouvy nečekám. Jo, já opravdu nečekám to, že by pandemická smlouva zvýšila ochranu, že by zachránila
životy, nebo že by efektivně něco mohla řešit. To tomu já vůbec absolutně nevěřím. Jo? Stejně tak, jako pokud se celý svět spolehne v rámci nějaký pandemie, ať je skutečná nebo není skutečná, na šestici lidí, si myslím, že to není úplně dobrý. A jak je efektivní třeba zdravotnictví v rámci třeba České republiky ve srovnání s velkou, třeba ne s Francií nebo jo, s kýmkoliv jiným, když to je absolutně nesrovnatelný. Jo, stejně jako Řecko, Itálie, Španělsko, srovnávat s Německem, s Rakouskem, absolutně nemožný, prostě absolutně hloupý. Takže jednotný systém v tomhle si myslím, že není možný nastavit. Protože ať ten systém bude napsaný a sepsaný, jak bude chtít, tak stejnak nebude fungovat, protože každá země je prostě specifická. Stejně jako nefunguje Evropská unie na bázi vzdání se všech svých práv a přenesení je do Bruselu, tak jak Evropská unie chce fungovat. Jo, a prostě takhle fungovat nebude, protože každá země je něčím specifická. Ať je to průmysl, ať je to obyvatelstvo, ať je to zdravotnictví a tak dále. Tohle to si myslím, že by měla být hlavní agenda zemí, suverénních jako států, ale agenda, která je bokem, týká se nějaký zahraniční politiky, týká se zahraničního obchodu, tak to klidně, ať Evropská unie má, ale rozhodně ne základní a primární otázky suverénního státu, jakože zdravotnictví a zvládnutí nějaký pandemie nebo epidemie čehokoliv. My toho o tom obsahu té pandemické smlouvy, jak jsem říkal, detailně moc nevíme, ale víme jedno naprosto jistě, co obsahuje a co bude obsahovat. Protože se o tom mluví a mluví se o tom dlouho. A to jsou takzvané, dříve se tomu říkalo COVID pasy, teď se tomu říká nějak jinak, to je jedno. Každopádně principiálně to zůstává. A jde tady o jednu zásadní věc. WHO totiž tou pandemickou smlouvou bude moci řídit pohyby lidí po celém světě. Ona bude moct zamezit cestování lidem, pohyb a mobilitu lidí. A to je jeden z hlavních vlastně kritických bodů té pandemické smlouvy. Takže tady je opět snaha centralizovat moc k tomu, vlastně, aby lidi se mohli nebo nemohli pohybovat. Jirko, my máme teď 8 hodinu večerní. Chceš přestávku? Protože ještě tady mám... 5 minutek, jestli by to nevadilo, 1-2 písničky. Jo, dobře, takže vážení a milí posluchači, my si dáme tak 5 minutek pauzu, pustíme si 2 písničky a budeme se potom těšit na vaše názory a na vaše telefonáty samozřejmě i na vaše další SMSky. Takže pěkný a příjemný poslech. Tak, vážení a milí posluchači, krátká přestávka nám skončila. Já jsem přestávku využil k tomu, aby jsem se ještě podíval, jestli se děje něco aktuálního. Já ve vysílání chci ale znovu přivítat Jirku Froňka. Jirko, halo, slyšíme se? Ahoj, slyšíme, připraven na značkách. Ty brďo, tak to jsi byl teda rychlík, takže perfektní. Jirko, já mám pro dnešek ještě jedno téma a to téma je velice smutné, ale velice varující. Je to událost, která se ve čtvrtek ráno odehrála v Německu na německém gymnáziu. Ale než se k tomu dostanu, tak jen našim posluchačům připomenu telefonní číslo do studia, které je 734 807 379.
Tak můžete samozřejmě psát a já jenom po tomto tématu můžete samozřejmě do studia i volat. Ale dovolte mi, abych vás s tím tématem seznámil. V Německu ve čtvrtek dopoledne nebo ráno došlo ke krvavému masakru, a to na gymnáziu, kdy student na německém gymnáziu zaútočil na spolužáky nožem. Na místě zůstalo minimálně 5 mrtvých lidí a je to v podstatě velmi obdobně tragická situace, jaká se stala na pražské fakultě. Proč o tom chci mluvit? Protože my se opět dotkneme i tématu informování médií. Ale pojďme nejdříve k té události tragické. Ve čtvrtek ráno došlo na Wilhelm Dörpfer gymnáziu ve Wuppertalu k šokující události, kdy teenager zaútočil na své spolužáky nožem. Podle dostupných informací z mainstreamových médií tedy bylo nejméně 5 lidí zraněno, přičemž někteří z nich utrpěli vážná zranění. No a podle informací německých médií má být pachatelem student s muslimským migračním původem, hlásící se k satanismu. K tomu já se dostanu potom. Útočník byl, já to vezmu jen zkráceně, útočník byl spacifikován, ona ta pacifikace tou speciální jednotkou policejní SEK nebyla zas až tak obtížná, protože poté, co vlastně spáchal tenhleten čin, kdy bodal studenty do krku zejména a do horních partí těl, tak sám sebe bodl do břicha a dost silně krvácel. Momentálně leží tedy v těžkém stavu v nemocnici a hlídá ho policie. Útočník dále napsal dopis s přiznáním, který zanechal na místě činu. Tvrdí, že ho k činu vedlo vnitřní nutkání, ačkoliv to nebyla jeho vlastní vůle. Podle informací státního zastupitelství pachatel použil několik bodných nástrojů, což naznačuje plánovaný a brutální útok. No a samozřejmě vyšetřování dále pokračuje, ale co je zajímavé minimálně, tak německý deník Bild k totožnosti toho studenta, pachatele, který spáchal tenhle ten čin na gymnáziu, tak Bild přímo napsal, že se právě jednalo o studenta s muslimským migračním původem. Tak to slovo od slova to německý mainstreamový deník Bild uvedl. A dále uvedl, že nebyl tedy vedení školy ten pachatel neznámý, nebyl to nějaký anonymní student a samozřejmě on byl i známý těm spolužákům z toho důvodu, že se oblékal dosti zajímavě do satanistického oblečení, nosil na sobě různé oděvy s pentagramy a podobně. A podle tedy vyjádření i spolužáků, tak se dlouhodobě od kolektivu distancoval. Tudíž tady máme tedy pachatele, který podle médií je student s muslimským migračním původem, který se hlásí k satanismu. Zajímavé je, že článek o tomto případu přinesla i CNN Prima News, která ale ve svém článku
ani o původu a ani o příslušnosti tohoto útočníka nebo pachatele vůbec neinformovala. Úplně to vypustili. Jirko, co říkáš na tu vzrůstající tendenci takovýchto šílených činů? Oni to Němci popisují jako běsnění, anebo my to známe spíše pod pojmem amok, který se děje na školách, protože, jak je patrné, tak Česká republika rozhodně nebyla ojedinělým případem. Teď se další případ stal v Německu. Tak ono to ojedinělý není, že jo? Samozřejmě, pokud je nějaký procento, řekněme, vyšinutých nebo psychicky nějak nemocných lidí, kteří se neléčí a z nějakého důsledku prostě, jo, v nějakém tom svým amoku, jak říkáš, spáchají něco tak strašného, protože samozřejmě pokud někdo něco takového spáchal, tak pochybuju o tom, že byl zcela při smyslech, jo, ale na druhou stranu, dřív lidé taky nebyli úplně při smyslech, měli daleko tvrdší životy, v podstatě prožili třeba války, prožili nějaký traumata a přesto tyhle ty věci se stávaly velice, velice, velice ojediněle. Já bych řekl, že tohle je nemoc 20. a 21. století, jo, nebo respektive přelom toho. Takže musíme hledat důvody tam, jo, proč. Jo. Není to ani tak asi možná o nějakém původu nebo o něčem takovém, ale je to o tom, že ty kultury, jak jsou k sobě nekompatibilní, tak třeba často jakoby způsobují v těch druhých nějaký deprese, nějaký vyhoření, jo, způsobují nějaký psychický nemoce, jo, nenaplněný očekávání. Prostě všechny tyhle ty jevy pak prostě můžou vyvolávat tenhle ten druh trestní činnosti. Jo. To vidíme samozřejmě dennodenně, byť třeba v tom Německu, jo, jako příklad úplně zcela jasný. Ta kriminalita těch migrantů je prostě obrovská. Na to, kolik jich je, tak tě, v podstatě je toho hodně. Jo? Teď se musíme pobavit o tom, proč je toho hodně. Jestli je to z důvodu toho, že pochází teda z jiného prostředí, tudíž třeba nejsou kompatibilní do téhle společnosti, nezapadají, nebo je to kvůli tomu, že někdo je uráží, někdo jim ubližuje, nebo jsou na ně nějakým způsobem zlí a oni vlastně v nějaký svý frustraci páchají trestnou činnost. Jo, to je otázka. Tady je právě jakoby strašně moc úhlů pohledu. Jo, nicméně, co si myslím, že je klíčový pro, známe to třeba z Ameriky, jo, tam prostě střelci ve škole a tak dále, tak to jsou často uživatelé různých antidepresiv, jo, nějakých hypnoxů, nebo jak se všechny tyhle ty různý prášky jmenujou. Jo? Oni prostě nějakým způsobem u nich diagnostikujou třeba nějaký poruchy pozornosti a tak dále a místo toho, aby pracovali s těmi lidmi, jo, tak jediný, co jim dají, tak jim dají nějaký prášky, které je nějakým způsobem otupujou. Samozřejmě, že jim ty stavy třeba prohlubujou, mnohdy často i zhorší. Tudíž pokud pak jsou mimo tyhle ty prášky a nejsou pod tou kontrolou a mají ještě k tomu třeba k dispozici různý zbraně, jo, nebo byť i nože, tak pak samozřejmě spáchají takovýhle hrůzy, který my si neumíme ani představit. Jo, takže ten problém je opravdu jakoby velice komplexní. Jo, je tam opravdu hodně těch činitelů, proč k tomuhle dochází. Ale vidíme, že bohužel jakoby ty systémy s tím nějakým způsobem vůbec nepracují. Jo, absolutně. Absolutně nikdo tomu nepřikládá vůbec žádnou váhu. Jo, nebavíme se o tom, jestli
antidepresiva třeba nespůsobují něco takového, nebo jestli pro určitý druhy třeba schizofrenii a tak dále neexistuje nějaká jiná varianta léčby, nebo jo, tohle prostě mně přijde, že v podstatě ty hlavní důvody se absolutně neřeší a řeší se pouze zástupné problémy. To znamená, jak zamezit tomu, aby žák vzal do školy nůž. Jo, to je jakoby jejich hlavní otázka, ale tohle není vůbec ta hlavní otázka. Jo, důležitá otázka je, může takový žák být na téhle škole? Může být takovýhle žák bez dozoru? Může takovýhle žák, který dlouhodobě třeba má takovýhle nějaký známky tohodle chování, být vpuštěn normálně do školy? Jo, to by měla být asi ta hlavní otázka. Jo, a pak by se mělo samozřejmě řešit, jak s tímhle druhem žáků v podstatě pracovat, tak aby nebyli nebezpeční svým okolí. Jo, je to zase jenom o ochraně veřejnosti. Jo, samozřejmě, že se může cokoliv stát, kdykoliv stát, ale řeší se pouze, bohužel, jakoby zástupný problémy, nikoli ty hlavní. Já si myslím, a vážení posluchači, klidně zavolejte, co si o tom myslíte vy, protože to je opravdu velice, velice zajímavé a závažné téma. Já se totiž domnívám, že člověk nemusí být ani psychicky labilní a nemusí být ani pod nějakými, řekněme, léky, sedativy, užívat drogy a podobně. Já bych viděl jeden z problémů nebo jeden z příčin taky skutečnost, že právě tím, že se to děje na těch školách, jo, ať už jsou to gymnázia nebo univerzity, tak že je to dané tím sociálním a tím sociálním životem na těch školách. Když jsou tam studenti vedeni k jednosměrnému uvažování, a to dneska je toho čím dál tím víc, k ideologickému, tak pokud se člověk proti tomu vymezí, tak ten kolektiv, který v podstatě hltá na těch univerzitách a školách, ten jeden jediný správný pohled, tak takového jedince, který má třeba jiný názor, okamžitě vyloučí. Může se stát, že se stane i obětí šikany. Může tam samozřejmě souviset i více věcí. Nicméně, já jsem to zažil totiž to, proto mě to napadlo, já jsem to zažil sám na učilišti, když jsme se v občanské výchově bavili o Jugoslávii a o USA, a já jsem tam tenkrát jenom prohlásil, že se mi bombardování Jugoslávie prostě nelíbilo a že to podle mě nebylo v pořádku. A okamžitě jsem skončil v ředitelně. A zbytek třídy nebo těch spolužáků tak se strašně smál. A on, když ten jedinec není přirozeně tak silný, tak co udělá? Stáhne se do ulity a v podstatě se tak, jak je to popsáno i tady v tom článku, separuje od toho kolektivu. A já si myslím, že tohle to může být taky právě jeden z těch problémů, se kterým my se potýkáme a který může, já neříkám, že tomu tak je, ale který může vést právě potom až k vyústění takovýchto dramatických a drastických reakcí. Co ty myslíš, Jirko? No, může samozřejmě to být taky jeden z faktorů, jo. Ono, tenhle ten případ nebo příklad, tak když se posoudí individuálně, jo, nějakým způsobem se ten člověk takzvaně rozebere, jo, tak třeba jakoby vypluje
někdy leckdy třeba nepříjemný nějaký téma, že byl třeba obětí šikany, jo, a že prostě nevěděl už kudy kám a v podstatě tenhle ten nějaký druh jo, zločinu, který proved, tak bylo v podstatě jakože taková odplata nebo něco takového, ale opravdu to jsou všechno takové problémy, které by se měly řešit jakoby primárně, jo, jak jsi říkal, jo, prostě co se týká toho vyčleňování jednotlivců kvůli názorům, hele, každý to známe, každý, kdo se pohybujeme v té alternativě, tak to známe, jo, prohlásím někde něco třeba, co není úplně jakoby v mainstreamu anebo oproti mainstreamové informaci, dovolím si říct, že si myslím třeba něco jiného, tak samozřejmě lidi se začnou koukat skrz prsty, jo, ideálně přidají nějaký nálepky, v podstatě zesměšňujou toho člověka, ale my jsme schopni ještě nějakým způsobem se s tím vypořádat, ale pak jsou určitě jednotlivci, kteří tohleto rozhodně jakoby nedají. No, rozhodně nedají. A pak prostě dělají takovýhle strašné věci. Jo? Ale stejnak si myslím, že k takovýmhle hrůzám musí mít člověk nějakou predispozici. Jo? Musí být nějakým způsobem takzvaně narušený, aby něco takového dovedl nebo dokázal. Protože přece jenom kvůli tomu, že mě někdo jakoby nálepkuje, nadává mi nebo mě ponižuje, tak nejsem přesto jakoby schopen toho člověka zavraždit. Jirko, máme tady telefon, tak já ho vezmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady zdraví posluchačka Věra, Severní Čechy. Zdravím vás, pane Chytro, zdravím kolegu a jsem ráda, že vás slyším. Děkuji za vysílání a chci se připojit, jestli mohu. Můžete. Já jenom s maličkým takovým možná dvouma dodatkama. No, jak teďka mluvíte o tom střelci a té tragédii v podstatě. No, jo, to vlastně... No, s tím vyčleňováním a vůbec s tím školstvím je opravdu teda, to měl ten pan z SPD, co řekl, že je to produktem inkluzivního školství, měl pravdu, protože všichni jsme produktem školství a všichni jsme produktem života a situací a působení a tak dále a rodinného působení, že jo, v podstatě, takže jako ano. V podstatě, jestliže to ve společnosti nezačneme brát takhle z toho jaksi obšírnějšího zorného pole a začít ty konečně věci nějak řešit, tak se z tohohle prostě nemáme šance vyhrabat v podstatě, protože prostě se morálně propadáme v podstatě všichni. Nikoliv jenom jako ano, střelec udělal to, co udělal, udělal strašně špatnou věc, hodně, neskutečně moc, ale v podstatě my tam jakoby myšlenkově nebo celospolečensky se řídíme prostě do morální skázy, že jo, v podstatě. Ano. Permanentně. A furt v podstatě. A furt nevíme, jak vlastně v podstatě konečně, jak si pootočit tím kormidlem v celém národě, a konečně začít jako směřovat, konečně to někam jakoby nasměrovat aspoň trochu líp, že jo, v podstatě. No a když už o tomhle mluvím, tak já ještě navážu s tím na Paroubka, paradoxně. Já jsem totiž kdysi, ještě když on byl vlastně v politice činný, tak v Ústí nad Labem byla taková akce, pořádalo to manželství pro všechny. Ta akce byla pod lavičkou manželství pro všechny. No a byli tam samozřejmě... Já proti ní nic nemám, ale hodně těch zástupců z těch písmenek, těch písmenek prostě. No a vepředu na takovým malým pódiu vlastně byla, už nevím, prostě někdo z toho vlastně z toho manželství pro všechny, pak tam seděl Paroubek, pak tam seděl ještě nějaký tady místní politik, já myslím, že Hasenblaus tam byl taky, jo, on je konec konců taky to patřící do těch písmenek. No
Já proti tomu nic nemám, ale je fakt, že jsem tam seděla možná asi jako jediná, jako heterosexuál. Ale vlastně a celou tu, jakoby pozorovala jsem tu a on tam paroubek docela byl jako pro, jo? Jako pro hodně podporování tohohle týhle menšiny. No já jsem jenom tak jako, protože v podstatě, když to vezmu, tak já jsem, já mám vrozenou chorobu, já to teď teda, mám taky nějaký handicap a jsem taky menšina, jsem velmi malá menšina, protože moji chorobu má 1 na 1 000 000 lidí. Tak jsem já opravdu menšina, protože nás možná s Olierovou chorobou v celé republice je možná 10, jestli 20. No tak já jsem taky, já jsem mikromenšina. Jsem úplná mikromenšina. No a vlastně tak jako, ale celý ten duch toho tehda, jak vím jenom, že jsem se tam cítila, no strašně špatně. Pozorovala jsem Paroubka, vůbec jsem z něj neměla dobrý dojem. A dokonce jsem ho oslovila po téhle akci a byl velmi, nebyl jako na mě nepůsobil dobře. Jako vůbec nebyl tak jakoby lidský, že víte co, to se pozná, když někoho, když s někým mluvíte a on s váma jakoby přirozeně chce mluvit, tak to prostě cítíte, nebo prostě jo, jako tam je takový něco. Ano. S Paroubka tohle nebylo. Jako, nebylo, nebylo. Byl tak jako, byl odtažitě studenej. Jako. Dobře, paní Věro. Jakože, jestli tohle, to, takže on je docela jako, je zastánc, nebo podporoval to, tam se vyjadřoval pro, všechno prostě kvitoval, tam se vstával jeden pán za druhým, povídali o tom praj, o tom, tam dokonce zvednul se někdo a řekl, já jsem organizátor toho průvodu pražského, vždycky toho, toho. Jo, jo, to já byl určitě Valek. Nevím, kdo to, já jsem si nezapomněl to, ale já jsem vedle něj seděla, to si pamatuju. No a tak jako a bylo to takový jako no já nevím, jak to vám říct, bylo to wow jako, jo, no, tak to je jenom tak jako že prostě no že ten Paroubek, no nevím no prostě, já jsem od té doby neviděla, to je mně připadá takovej no, co si o něm pořádně myslet, no. No. Je to politik, který už byl ve vládě, byl ve vysoké funkci, takže podle toho on to chování má, tam už se to stoprocentně nezmění. Dobře, no, paní Věro. Já mám tak vlastně tady nadhodila takový... Nevím. Jasně. Tak dobře. K tomu něco pověste. Povíme. Já vám k tomu hned něco povím. Dobře, jo, tak jo, paní Věro, hodně zdraví a děkujeme moc za zavolání. Mějte tak se hezky. Tak já to zdraví vám také, protože se nedá koupit ani ukrás a sobě taky. Potřebujeme ano. Všichni hodně. Přesně tak. Tak jo, mějte se hezky. A posluchačům taky, mějte se krásně, přeju hezký večer, naslyšenou. Taky přejeme hezký večer, naslyšenou. Tak, to byla paní Věra. Jirko, než ti dám slovo. Tak, když paní Věra narazila na tu problematiku LGBT, jo, tak já to nebudu brát obšírně, ale jenom v krátkosti. Samozřejmě, že ta indoktrinace těmi různými ideologiemi, ať už je to toto klima šílenství, ať už je to neomarxismus, můžeme si to říct zcela otevřeně, ať už je to LGBT, tak na těch školách prostě je. A skutečně ne každý student s tím musí vnitřně zákonitě souhlasit. Tam hrajou roli určitě faktory, z jaký pochází rodiny a tak dále. Já než se k tomu ale dostanu, tak já ještě přijmu jeden hovor teda. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Já te zdravím, Zdenku, to je Martin Duka. No. Ještě k tomu Čekteku. No. Za Paroubka, jak se stala ta věc, to bylo v roce 2005, to byla velká chyba ČSSD, protože zrovna tenhle ta akce, tam ty mladí se chovali slušně. Já bych jenom chtěl upozornit, jak se ty mladí chovali ještě v roce 2005, tak spousta těch mladých bylo v pohodě víceméně. Sice tam byla taková ta ODSka, máme rádi, ale nebylo to prostě takový fanatismus. Nebylo to takový to uzavření a ty lidi prostě byli víceméně v pohodě. Ještě nejo, třeba to šílený tetování tolik. A jo, to prostě bylo to celkem v pohodě. A podívejte se, za těch pár let, kam jsme se dostali. Ano. Šílená atomizace. Jo, a tam skutečně ještě spoustě lidem
šlo o nějaký ideál. A dneska je ideál akorát to, více dobře mít prachy, no a tam lísat se k Fialovi, protože to je trendy. To jsou prostě tyhle ty věci. Já jenom v rychlosti, jestli jste zmiňovali ten, on vlastně o tom psal, vyšel článek s panem Žantovským, myslím, že to bylo na ČT24, na tom jejich webu, o té cenzuře, vlastně se připravuje zase další cenzorský zákon, já jsem ti to posílal. Já jsem to četl, tak, no. Takže prostě to je taky další ohrožení, no, a lidi by si měli uvědomit, že nemá cenu zahazovat ty hlasy. A to říkám soukrát, ono to vyzní jako kliše, ale to je to, co nás tady nejvíc ohrožuje, že prostě lidi nechtějí uvažovat takticky. A to je ten problém. No, tady je, Martine, hlavně problém ten, že spousta lidí nechce uvažovat vůbec. Ano, to je pravda. Jo, nad určitýma věcma. Oni vědí, že Fiala je špatný a zajímají se o nějaké společenství, ale to podstatný to gro vlastně neřeší. Ale jenom chci říct, že ještě v roce 2005 ty mladí byli celkem relativně normální. A podívejme se, kam jsme se dostali. A je to samozřejmě zásluha toho našeho školství. Jo, a já nevím tohle, protože rodiče se můžou snažit vychovávat, ale pak přijdou kamarádi, škola, že děti jsou někde na internátu a tak jako řeknu, ale co bys poslouchal matku, fotra, ty jsou starý, ty o tom nic nevědí, jo, takže prostě takhle. A to je ten problém, jo. Takže já nebudu potravovat a děkuju Martine, moc. Taky díky za zavolání. Ahoj. Takže to byl Martin Duka. Jirko, technický dotaz na tebe. Ty slyšíš ty telefonáty? Jo, telefonáty slyším, ano. Jo, tak jo, ale protože minule... Slyší všichni mě, ale tak OK. Minule si je právě neslyšel, tak proto se tě ptám. Jenom, Ježišmarja, ještě asi volá jednou. Halo, slyšíme se? No ano, nechci zdržovat, už jste tam měli dva telefonáty. Tak nevadí, povídejte. Nezlobte se, já budu do třetice, jenom vám chci v krátkosti říct, ty polský zemědělci, ano, ty svým způsobem tam bojují na těch hranicích za celou Evropu, protože jestli víte, tak na Ukrajině a tak dále jsou širokorozchodné tratě, že jo? Ano. A ty tratě jdou třeba do Přemyslu, jo, a tam je obrovský překladiště, kde se vlastně překládá ono, obilí, kukuřice, řepkový semeno a tak dále, do našich vagónů svým způsobem na náš rozchod, a nebo se přehazují prostě podvozky, jo, proto tam stojí, já mám přítelkyni, píšu si s ní už zhruba asi 60 let do Polska, jo, tak mi občas něco i z Polska pošle a tak dále, jo, a takže prostě tam jsou desítky kilometrů vlastně kolejí plný vagonů, který čekají na přeložení, jo. Ty zemědělci polský, občas, když se jim to podaří a zrovna ty vagóny někdo nehlídá, protože samozřejmě jsou střižený, tak odkryjou ty plachty nahoře a teď je to tam natočený, jo, běhají tam myši, je to plesnivý, je to schnilý, je to prostě, jaký to je. Abych vám řekl, když jsem viděl první záběr, tak mě z toho bylo až trošku špatně. No a tak dále. No a ty vagony tam vlastně čekají na přeložení, jo, a říkám, to jsou jedna kolej pšenice, 20 kilometrů dlouhá. Vedle toho další kolej, 20 kilometrů dlouhá, žito, jo, kukuřice a tak dále, cukr, pozor, taky cukr, jo, a to všechno čeká na přeložení, aby to mohlo jít prakticky do Evropy, do Evropské unie a tak dále. To je třeba u Přemyšle, ale je to i jinde, jo, nakonec tam jsou vybudovaný i tratě, který kdysi nakonec do východoslovenské železárny Košice, že jo, je širokorozchodná trať, speciálně udělaná ještě za socialismu, která dál i samozřejmě funguje, teda nevím jak teď, ale šla tam vlastně ruda z tehdejšího Sovětského svazu do železáren, aby se nemusela
si v černé pričope překládat, tak tam byly speciálně udělaná tato širokorozchodná tráť, jo. To sami mají třeba Poláci udělaný, jo, aby do hutí jim to šlo z tehdejšího Sovětského svazu, teď nevím, jak to tam teda mají, jo, ale takhle, jo, aby jsme byli v obraze. Už teda byl jenom zázrak, když tam byl náš fialový predátor, jo, jak rychle ho stačili přehodit ty podvozky, aby mohl dojet až do toho Kyjeva třeba, že jo. Jasně. Ono to trvá asi zhruba půl dne, jo, takže jako je to docela zajímavý, no to nic. To je jedna věc, to je jenom k tomuhle, jo, takže ta nepřizastavovali jenom ty vagóny, jo, ty tam stojí, ty už tam stojí třeba 2-3 měsíce a čekají na to přeložení, jo, a tak dále, jo. To je jedna věc. A další věc, co vám chtěl říct k tomu úhoru, jo. Dřív se tomu říkalo, že se nechávala půda ladem, jo. Jo, a ještě vám řeknu těm kolejím. Normální koleje, to je už tady jako taková světová norma a to už zhruba je tuším někde od roku 1840 nebo nějak na Stephensonův prostě zákon to byl, z Anglie to pochází a prakticky celá Evropa vlastně svým způsobem, takřka celá Evropa, pozor, to měla tenhle ten rozchod, bylo to 1435 mm, jestli si to dobře pamatuju. V Rusku, v Sovětském svazu potom, zase teď v Rusku, ale i nakonec na Ukrajině a tam vůzně Bělorusko, že jo, a tak dále, tak tam je rozchod 1520 mm. Jo, těch kol vlastně, jo, takže ty soukolí se buď musí přehazovat, jo, což je teda, umíte si představit, narvaný vagón obilím a teď ho přehoďte na jiný podvozek, aby mohl pokračovat do Evropy. Ano. Jo, takhle. Jo, to je k tomuhle. A teď ta půda ladem, jo. Ano. Kdysi dávno naší předkové a bohužel se vracíme asi do doby zhruba asi na, mám zemědělskou školu, takže jsme se to kdysi možná i učili, a jestli si to dobře pamatuju, tak nějak 1730 nebo nějak tak prostě, jo, v té době. Tak do té doby byl prostě jednopolní a dvoupolní hospodaření, jo. Ano, ano. Potom, a to vám dám takovou otázku, jak vám, pane Zdenku, tak i panu Jirkovi, kdo myslíte, že tady u nás zrušil úhor? Uf, tak to nevím. Marie Terezie, prosím. Marie Terezie zrušila úhor a začalo se hospodařit prakticky takzvaným osevním postupem, jo, čtyřročním, takže se za sebou začaly dávat plodiny, které si navzájem pomáhaly, že nechávali třeba v země dusík, že jo, a tak dále, a tak dále. Prokypsovali tu zem a podobně, no. A vidíte, a dneska se vracíme vlastně ještě před dobu Marie Terezie, protože teďkom se tady začnou prosazovat úhory, že jo, a tak dále, jo. Tak vidíte, jak kam se pomaly a jistě suneme, jo. Pěkně zpátky do minulosti. Je to bohužel tak, jo. A Evropská unie prostě jásá, že jo, no, ale a zemědělci pláčou, jo. Protože díky tomu, že tam budou mít úhor, tak tam budou mít myši, že jo, a plevely a ty se budou rozlítávat všude kolem, takže i nakonec drobní zahrádkáři budou mít víc plevelů třeba na těch zahradách a podobně, že jo, a co si budeme povídat a povídat, jo. Jasný. Oni teď sice říkají, že teda se na tom povolí třeba nějaký jetel, že jo, nebo nějaká prostě něco málo, jo, něco málo. No, ale to prostě nezachrání ty zemědělce, jo, protože ty na sebe musí prostě na těch polích vydělat, jo. Ano. A nejenom na sebe, ale bohužel, když to řeknu slušně, i to žrádlo pro nás musí udělat. Ano, jo. Ano. A když to nebudou schopní a takhle jim budou házet klacky pod nohy, tak můžeme čekat něco asi jako před tou Marií Terezií, protože ta už tehdy pochopila, že je potřeba, aby to žrádlo se prostě na tom venkově udělalo, že jo, proto ano. Ten úhor se zrušil, aby co nejvíc prostě se mohlo využít tý zemědělský orný půdy, že jo, no bohužel, jako jde to úplně z kopce, jo, takže je to tak, no,
prostě. No. Co si budeme povídat, jinak vám chci říct, prostě ten blázen, co tam byl v tom Německu s tím nožem a pomordoval tam nějaký lidi, no tak řekl jste dobře, že spojoval bych to i s tím, co bylo u nás před těma Vánocema, protože bych řekl, že dnešní školství je takový, jaký je, a nakonec jsme se o tom nedávno mohli přesvědčit, i to, když tady byla nějaká ta dáma, paní slečna, nevím, a myslím, že to je už dáma, ale není zas tak stará, z Evropské komise nebo od někud z Evropy, prostě z Bruselu, a tady byla a měla přednášku na ekonomické škole a mluvila tam k studentům a tam jasně řekla, neposlouchejte rodiče a vy rodiče musíte převychovat. Ano. Jo? No, takže umíme si to představit. Nechci zdržovat, mějte se pěkně, dobrou noc a někdy zas příště, jo? Děkujeme moc krát za zavolání. Jo, jo. A pěkný večer, naslyšenou. Děkuju. Naslyšenou. Tak, pan posluchač nám teda tady dal opravdu zajímavý informace. Takže děkuji za tenhle ten telefonát a Jirko, teď dám prostor tobě, protože abych tady nemluvil jenom já, a já se potom ještě dostanu zpátky trošku k tomu školství, protože v sousedním Německu se dějou takové věci, o kterých se nám tady ani nesnilo. Tak povídej. Jo, já moc děkuji za všechny telefonáty, byly velice zajímavé, poučné. Co se týká teda vůbec jakoby té zločinnosti, takhle jakoby, kterou páchají mladiství nebo děti, tak v podstatě, nebo dokonce dospělí teda, tak já si myslím, že tohle to začíná jakoby ve výchově. Samozřejmě, že ten morální úpadek, ve kterém zrovna momentálně se ocitá naše společnost, tak je čím dál tím větší. Jo, čím dál tím jakoby horší, čím dál tím se objevují větší problémy. Jo, kde kdo dneska fetuje, už to není prostě výjimka, nějaká, jo, exces nějakého jednotlivce. Dneska už prostě opravdu je tato situace jako neúnosná. Jo. Všechno tohleto se ruší, prostě rodiny se rozpadají, děti se odcizují, rodiče nedokážou vychovávat tak nějak jakoby správně. Ono samozřejmě to tak je, protože ty generace už nežijou pospolu. Jo? Každý je takzvaně na tom svým písečku a nějakým způsobem tím životem se probojuje. Jo? A jo, prostě těch jakoby problémů té společnosti je prostě strašně moc. Jo? A celkově prostě bohužel podle toho vypadá i ta situace taková, jaká je. No. Je to tak a hlavně oni vždycky, a to je bez pochyby, ti studenti a žáci, pokud jsou vychováváni v těch rodinách určitým způsobem a určitým směrováním, řekněme, a přijdou do těch škol nebo na ty univerzity, kde se tam do nich snaží na silu, nekompromisně nalít ty nové hodnoty, v kterých oni vůbec vychovávaní nebyli, tak jasně, že je to pro ně složitý a ne každý se s tím asi dokáže vyrovnat. Já vám teďkon řeknu jeden takovej případ. Je to naprosto poslední vývoj v Bavorsku, kde se dostal nebo schválil a už se provozuje LGBT akční plán. Někdo může si myslet, že to je nesmysl, ale až vám tady řeknu těch pár věcí z toho, tak pochopíte, že to žádný nesmysl rozhodně není, protože ono se to netýká LGBT, ono se to týká nás, ono se to týká zejména právě té, řekněme, heterosexuální většiny. Je jasné, že Istanbulská úmluva zaručuje i LGBT neziskovkám bohatý přísun finančních prostředků, a to ze státní kasy.
Proto teď neziskovky řvou, že jim to Senát neratifikoval. No a v Bavorsku, kde už všecko ratifikovaný mají, tak si lobbysté prosadili plnění Queer Action Plan, podle kterého v tomto roce musí, a to zdůrazňuju, musí být zavedena ve všech školách genderová a LGBT sexuální výchova, včetně mateřských škol. Ve všech vznikají nové LGBT úřady, takzvaný ohlašovací úřad pro LGBT na bonzování, pokud by někde někdo někoho LGBT diskriminoval. Vzniká povinnost školení pedagogů v LGBT a rozmanitosti. Vzniká povinnost důsledně uznávat genderová pohlaví. Zavést genderové učebnice do všech školních zařízení a samozřejmě vzniká povinnost všechno hradit ze státního rozpočtu. Bavorská zemská vláda. Ne, než se k tomu dostanu. Jirko, pamatuješ si, když řádili Black Lives Matter kvůli tomu narkomanovi, který byl ve vězení, že ubodal tu těhotnou přítelkyni, myslím, že to byla jeho přítelkyně, a jak všichni na tom hodnotovém západě poklekávali, aby vyjadřovali úctu černochům nebo prostě tomu Black Lives. Pamatuješ si na to? Samozřejmě, že jo, to je nezapomenutelná etapa našich dějin. Jo, fotbalisti, myslím, ano. Úcta se určitě jakoby úplně neprojevuje nějakým submisivním poklekáváním někoho jiného odlišné rasy, jo, jenom z důvodu vlastně barvy pleti, jo, takže v podstatě je to nějaký vykonávaný sebemrskačství ve formě jakoby rasismu, jo, což je samozřejmě všechno úplně zvrácený, úplně špatně nepochopený, jo, absolutně. Takže my tady máme totální indoktrinaci genderovejma srandama, tedy ve všech školách a školních zařízeních v Bavorsku. Ale pozor, LGBT lobby není spokojená s tím, že se jí daří prosazovat tyhlecty kroky, protože oni chtějí víc. Bavorská zemská vláda v osobě úřadujícího ministerského předsedy se vyzývá, aby se v souvislosti s předložením závěrečného akčního plánu pro kvír veřejně omluvila za minulé křivdy a dřívější nepřátelství svobodného státu Bavorsko a jeho představitelů vůči kvír lidem. Samozřejmě vše ve naprostém souladu s povinnostmi vyplývajícími z Istanbulské úmluvy. Takže bavorská vláda bude poklekávat servilně před duhovou LGBT, aby se omluvila za jakési křivdy a jakési nepřátelství. Takže toto už je teda naprosto samozřejmě za hranou. Tady vidíme, jak Istanbulská úmluva je nebezpečná a o co jde. Každopádně zpátky k tomu školství a k těm studentům. Tady pokud právě i v rámci takového tématu student z konzervativní rodiny narazí na tedy tenhle ten světonázor jediný a nesouhlasí s ním, no tak potom to má teda samozřejmě
samozřejmě velice, velice těžké. Takže to jenom prosím pro dokreslení a pro takovou, aby měl každý představu, jak a kam toto všechno vede. Tak. Jirko? Tak my máme taky svůj vlastní, že jo, příklad, takzvaně Berkeley's metr, jo, teď si vem, že vlastně byl ten skandál, jak někdo na tom Slavíkovi posypal toho zpěváka Bendíka, jo, v podstatě tou moukou, že jo, udělalo se z toho prostě halo, jak prostě česká společnost je strašná, jak je rasistická, jak jenom chudáka, jako zpěváka kvůli tomu, že je odlišný národnosti, prostě někdo posypal bílou moukou, že prostě jsme strašná společnost, netolerantní, teď všechny ty neziskovky, prostě většinou společnost, jako rasistickou, tak ve finále, po pár měsících týhletý kauzy, tak v podstatě vyleze na světlo světa to, že celou dobu to bylo jenom fake, jenom to byl nějaký trik, bylo to nějaký upozornění sama na sebe. Jo, a já ano, mám za to, ano, že takových příkladů, nebo případů spíš, tak může být jako velice mnoho, že někdo prostě jakoby zneužije nějakýho útoku samo na sebe jako na osobu, která je ničím zvláštní, což může být teda LGBT, může to být někdo, kdo je černý, žlutý, modrý, zelený, to je úplně jedno. A v podstatě jakoby vytvoří tlak na tu většinou společnost, která si řekne, no chudák, no my jsme strašní, my se tak jakoby strašně chováme. Jo, přitom jde celou dobu jenom o v podstatě podvod. Jo. A teď vlastně se ukazuje, že zase někdo tady hraje na city, že je nějaká utlačovaná skupina, že něco se jí jakoby strašného děje a přitom v podstatě si ty problémy buď to způsobuje sama tím, jakým způsobem se chová k té většinové společnosti, a nebo potom pak v případě takových jakoby triků, jo, že jsou schopný který ty skupiny v podstatě pomocí takovéhohle nátlaku vyvíjet tlak na většinou společnost, aby je lépe přijala, aby byla vůči nim daleko více tolerantní, aby jim dovolila ledasco, ale pak se dostáváme právě do fáze toho, že v dnešní době dokonce někteří jako myslí nad nějakou legalizací různých prostě věcí, jako třeba je pedofilie nebo prostě řada dalších jakoby těchto odporných trestných činů v podstatě, tak ta většinová společnost pak pod tímhle tlakem začne přemýšlet, jestli třeba je to opravdu ještě trestný, není to náhodou třeba v pořádku, není to, jo, takže jo, tady je strašně velký problém s tím, že jak je morální úpadek společnosti jako celku, jo, tak ta společnost pod tímhle úpadkem začne i pod tlakem různých těchto neziskovek a různých zvláštních druhů lidí podléhat i nějakým ukotveným prostě tradičním věcem, jako je třeba vnímání toho, že se neubližuje dětem, že se sexuálně děti neobtěžujou, že prostě by někteří úchylové jako neměli psát dětem, vydírat je a požadovat po nich fotky a já nevím, co všechno, to je prostě strašně nebezpečná trestná činnost, ale vidíme a vidíme to i v soudnictví, že v podstatě tady dochází k nějakému jakoby utlumování těch trestů, jo, částečně jakoby k legalizaci něčeho, co je prostě absolutně nepřípustný a v životě by se nemělo vůbec nad tím ani jako přemýšlet, že by k něčemu takovému mělo docházet, jo. Jenom Jirko, protože se nám krátí čas tak v rychlosti, poslední případy z Německa, německý ministr spravedlnosti Buschmann, tak přišel s dalším skvělým návrhem zákona, podle kterého by měli
pachatelé, kteří drží a šíří dětskou pornografii, být trestáni pouze mírnými podmíněnými tresty. To za prvé. Za druhé, v Německu byl teďkon případ, naprosto příšerný případ bývalého státního zástupce, který sexuálně zneužil svého 8letého syna a odešel taky s naprosto mírnou podmínkou. U nás je to to samé. Tohle téma je potřeba taky pořádně rozebrat, protože ty mírné tresty pro pedofily nejsou jenom tak. A kor, když česká ženská lobby řadí právě pedofilii jako standardní sexuální orientaci a ještě ve svých zprávách vypisuje, jak nemají být tedy pedofilové, řekněme, společnosti vylučování a stigmatizování. Tudíž ono všecko se všem souvisí a je potřeba nad tím a je potřeba se tomu začít teda hlasitě bránit. To je jedna věc. A druhá věc, jak jsi mluvil o těch drogách a o těchto z těch věcech, tak myslím, buď dnes, včera nebo dnes, německý parlament schválil legalizaci marihuany. Takže v Německu je marihuana, nebo bude teď marihuana legální. Já si nemyslím, že to je pozitivní přístup a pozitivní krok. Já jsem bytostně přesvědčen, já jsem odpůrce marihuany, já se tím netajím. Já jsem přesvědčený o tom, že tohleto tu mládež a ty děti poznamená ještě více, než poznamenání jsou a rozhodně jim nepomůže. Nepomůže v jejich rozvoji a vývoji. Takže to jenom na závěr ode mě. A Jirko, protože máme poslední minutku, tak ještě dávám slovo tobě, než se rozloučím. Já s tím samozřejmě souhlasím. To prostě jakoby legalizace drog v jakýkoliv formě, v jakýmkoliv druhu, tak jako opravdu národu nepomůže. Jo? Pomůže akorát maximálně politikům k tomu, aby řekli, vidíte, my jsme vám zlegalizovali drogy, tak si fetujte, nás si nevšímejte. A když náhodou jako byste chtěli volit někoho jiného, tak ty vám zase ty drogy zakážou. Jo? Mně to přijde jako takový prostě stimul, že jako ze státu, jako subjektu, tak se stane jakýsi drogový dealer. Jo? Viděli jsme to tady na těch automatech, tady roky se prodávaly nějaký jakýsi bombóny, plný drog, jo, prostě naprosto, jakoby, ano. Fakt skandální vlády a vůbec, jo, ještě na tom, jakoby, dotovala, jo, přitom zničili zdraví několika dětí, jo, byli hospitalizováni, prostě obrovský, enormní problémy to přináší a přesto jim je to jedno. Takže tím bych to asi tak nějak završil, protože všechno, co jsem asi chtěl říct, jsem řekl a co jsem neřekl, tak řeknu příště. Takže přeji všem krásný a ničím nerušený večer a ideálně klidný a hezký víkend v kruhu rodiny. Jirko, díky moc, díky, že jsi se zúčastnil dnešního vysílání, bylo to opravdu dneska velice nabité informacemi, vážení a milí posluchači, já se s vámi loučím, děkuji vám za pozornost, děkuji za vaše SMSky, za vaše telefonáty a příští pátek budeme mít tedy společné vysílání se studiem Beta, no a já se ve středu s vámi budu těšit při pravidelných zprávách geopolitických v pořadu geopolitických.